Inženýrka Teresa Černochová je hostem dalšího On Air. Ahoj, vítám tě tady. Ahoj, Pavlíku. Co si cestou jsem poslouchala? E, vůbec nic, ticho. Ticho léčí. Co posloucháš, když neposloucháš ticho? E, prosím tě, já jsem teď konc ve fázi, že jsem se opět zamilovala do Pítra Gabriela, do desky Soul, protože dávali díl na jedné takový naší veřejnoprávní televizi nejslavnější Alba a tam se právě probíralo sou a to je prostě taková pecka. Takže já jsem teď zrovna jako opět ve studii. No. Studuju. Jinak, co se týká uh, té tý mladší, progr progresivnější hudby, tak jako uh, často umězní pravděpodobně Kimbra, Janelle Monáe, uh, teď samozřejmě Silksonic, že jo... Uh, to je jako teď jako aktuální, takový ten hodně, jak to říct, teplej, teplej černožský soul. No a hrozně se to jako mísí. A když si chce jako poplakat, tak si pustím s velkou láskou vlastu Redla. Ty jsi vlastně vždycky byla spojená trošku jako s tou black music, ostatně jako black milk, k tomu se dostaneme. To jsi poslouchala o dětství nebo si vyrostla na něčem jiném? Ne, vyrostla jsem právě na černožské muzice, protože teď se mi dokonce v jednom rozhovoru na to někdo ptal. Já myslím, že první jako věc, kterou jsem slyšela od táty, že ji jako fakt studoval a poslouchal, byl myslím Thriller který jako samozřejmě s muzikantama kor ještě tady v komunistické České republice, když jako to tajně někde Někdo dovez, tak asi pravděpodobně s ním. Mám to muselo strašně jako zahýbat, že se mnou to hejbe prostě doteď. A uh, táta mi začal pouštět, když pochopil, že mě to zajímá, jak mi pouštěl kvanta muziky, pouštěl mi Stevieho Vondra, Manhattan Transfer, poslouchali jsme Aretu Franklin, poslouchali jsme Supremes, prostě všechnu tuhle tu Otis Redding, všechnu tuhle tu jako muziku. Takže já jsem tím opravdu byla jako nasákla a měla jsem to období v pubertě, že to, co není černý, tak to prostě není dobrý. Byla jsem opravdu jako fanatik velký. Pak jsem přesedlala na hip hop a samozřejmě na rap, takže to se mně hrozně líbilo. Zmínila se svého tatínka, takže se vyrostla samozřejmě, je známo v rodině slavného muzikanta. Kdy jsi začala vnímat, že je tu tatínek slavný a že vlastně ne všechny děti mají možná třeba tatínky slavné muzikanty? Um, no, Čověče, jako mám asi jednu z prvních vzpomínek, když uh, jsme ve vile Karla Gota a uh, tam je i tuším pan Janeček a Karel Got mi nabízí holčičko, dej si bublaninu. Tak to se si jak, jako říkala, to je tak honosná vila a ty pánové jsou tak strašně jako jiný a zvláštní, že asi ten táta se pohybuje trošku jiný společnosti. A já jsem s ním začala chodit na zkoušky bídníků, který se tu hráli hnedka v 91. prvním, no, neříkám to bylo. Ano, ne. tak nějak to bylo. Tak nějak, což mě bylo kolik, <hý> raz, dva, tři, bylo mi osm let. A tam já jsem jako viděla toho tátu, jako toho Žána Valžána, úplně, že to je jako fakt naprostý fenomén, fenomén A tam jsem se to fakt jako uvědomila, že prostě ten, ten, ten táta je fakt jako borec, že je to fakt jako velký píst. A že prostě na takovýhle profika, jako jestli já, bych se někdy vypracovala, že to je jako velký sen. Tak na to si přesně vzpomínám. Byla jsi k té hudbě nějak cíleně vedená, kromě toho, že ti táta pouštěl Erdo Franklin? Mm, já myslím, že on asi toužil potom, abych měla hudební vzdělání. Ale jestli si to vyberu a jestli budu chtít se tím živit a budu to mít jako svoje povolání, to si myslím, že tuhle tu ambici absolutně jako vůbec neměl. Moje máma, když studovala medicínu, tak zpívala s orchestrem pana Pecháčka v Liberci a v Jablonci nad Nisou. A v Ústí nad Labem taky, což byl opravdu profesionální orchestr. Takže moje máma je taky tou hudbou jako velmi poznamenaná v tom dobrém slova smyslu. Takže já to mám jakoby z obou stran a ta zase jako toužila, abych hrála na klavír. Abych aspoň jako nějaký základy uh, prostě měla. No. Takže máš nějaké formální hudební vzdělání? Mám, prostě? protože jsem studovala gymnázium Jana Nerudy s hudebním zaměřením. Tam jsem vlastně vonmaturovala. A měla jsem spoustu hudebních předmětů a absolvovala jsem vlastně klasický zpěv, obor klasický zpěv a klavír. No. Uvažovala si potom, že bys to studovala dál třeba i na Hamu nebo na nějaký jako další? Hele, já jsem jako velmi racionální člověk. Já jsem si velmi nevěřila a kolem sebe jsem měla strašně šikovný lidi, moje vrstevníky, kteří byli fakt jako virtuózové. A já jsem prostě hudbu vnímala jinak. Tam byly samý klasikové, můj táta byl Big Beaták a já jsem prostě milovala popovou muziku, takže já jsem se tam absolutně neškrtla. Jako. Na to, abych šla jako s tímhle s tím nahamu. Mě zajímala hudba jako prožitek. A navíc už v té době jsem vlastně naplno působila v Black Milk. Takže já jsem se toužila jako nasměrovat úplně někam jinam a proto jsem dělala vlastně přijímačky na Českou zemědělskou univerzitu. Kterou jsem po sedmi letech taky potom dostudovala. Uh... Black Milk vznikly v roce 2000, první desku jste vydali 2001, byl ten single a hit Modrej dým. Vy jste se dali s Terezou Kenlovou a s Helenou Zetěvou dohromady během natáčení pořadu na TV Nova. Prej vlastně v tom nějak figurovali, vaši tatínci, jak to tam přesně bylo? No, já myslím, že ty tátové byly oslovený, nebo umělci byli oslovený s tím, jestli mají dcery, které se v úvozovkách potatili. Jestli prostě koketujou s hudbou a trošku jako zpívají. Táta bylo oslovený mezi ještě Leškem Semelkou a Laďou Kendlem a tenkrát tam s náma byla i Petra Černocká. Jejíž dcera je Bára Vaculíková, Yellow Sisters, divá Bára. A vlastně ona tenkrát z toho zmizela, protože tenkrát jela studovat do Anglie, nepletuli se. A vlastně zůstali jsme v tom my tři. A protože jsme zjistili, že vlastně my tři máme společný, máme společný jeden bod, a to je černožská muzika, tak jako už tenkrát tam byli jako mlsní vlci z Universal Music, kteří říkali tak a tohle to je ono. Tyhle ty tři holky spolu slepíme dohromady. I přesto, že se neznají. A uděláme z toho opravdu jako něco. A to se taky stalo, protože si myslím, že jsme byli velmi úspěšní a velmi vlastně slavní v té době. Ale musím ti teda říct jednu věc, že pro mě jméno Pavel Kučera bylo, jako já jsem se vždycky roztřásla, protože ty jsi s náma dělal jeden z prvních Rozhovor, rozhodů. to je pravda. Nevím, jestli to bylo pro Rolling Stone nebo Showtime. Myslím, že to bylo pro Show, to se nebo, někdy ne, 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 nějak Ne, ne pře showtime, Show. Ano, ne, ano, ano, to se tehdy nějak jako pře, um, um, překrývalo ty časopisy. Pavle, ty jsi nám dal tak strašný čout. Vážně? Jsi s nás tak strašně povodil, ale fakt hrozně. aby jsme byli takový telátka, byli jsme tak neskušený. A my jsme ti tam říkali takové věci, my jsme pak dostali takového sprďáka, samozřejmě od společnosti, od celého toho týmu, že na to musíte být připravený, že prostě občas vás někdo zavede do nějaký kontroverze. Takže já jsem se tě strašně bála. Vážně? Hrozně moc. Už jsme to odpustila. Eh, odpustila jsem ti to a hned ti řeknu proč, protože jsme hráli v Mariánských lázních s mankáčema. Ano, bylo to v březnu 2016. Přesně tak. A ty jsi tam byl se svojí partnerkou a já jsem zjistila, potom co jsi byl s náma v šatni, že jsi naprosto báječný chlap. a Že máš jako opravdu jako strašně velký přehled v hudbě a hnedka jsem ti to odpustila. Báčně? Ale vím si to, že to trvalo od roku 2012. <laughs> <laughs> tak jo, to, je, to, je teda, tak to, se omlouvám za těch 15 let utrpení. Teda. <laughs> to, se, se neomlouvej, prostě my jsme fakt byli v tomhle tom neskušený a ty jsi s nás prostě dal, no, Říkala jsi tak. Koťátka, teď jsem na vás vědavý. Upřímně <laughs> už si moc nepamatuju, ani o čem jsme se bavili v tom rozhovoru. No, do já radši dohledám. Taky ne, pro boha, nedohledávej, prostě na to zapom zapomeňme. Byla to dobrá zkušenost. Vy jste dostali uh, tehdy Zlatého Slavíka za objev roku v roce 2002. Vydali jste dvě desky, že jo? pak se to vlastně celkem rychle to skončilo, to byly dva, tři roky. I Anděla jsme získali. Anděla jsme taky vody. získali, ano. Modrý dým to byl, to byl velký hit opravdu. Uh, nicméně vlastně proč to trvalo tak krátce? Myslíš, že jste od začátku, nebo že to doplatilo na to, že jste byli vlastně slepený tak trochu uměle, že to nešlo organicky? Já si myslím, že to v tom hraje velkou roli. Um, přeci jenom, když máš prostě nějakou uh, kamarádskou partu, která někde zkouší ve zkušebně, nebo se prostě schází dlouhou dobu, ty povahy se trošku znají, že jo, ví, jaký ty lidi jsou, tak asi pravděpodobně to není tak jako komplikovaný, jako když vlastně máš tři ještě navíc dospívající dívky, se kterými prostě cvičejí jako hormony, mají ještě, uh, mají ještě nějak, nějak, některý z nich jsou školou povinný, tak je to prostě fakt jako náročný a teď se stane to wow, to prostě to strašný jako boom, že najednou jako tak ta, ta to, to, dívčí trio prostě je chtěný a ty najednou jezdíš, my jsme jezdili třeba 20, neříkám koncertu, jo, ale 20 hraní do, do měsíce, to je prostě strašně moc. Tak samozřejmě, že ty třecí plochy se prostě občas jako strašně špatně jako balancujou a myslím si, že po těch pěti letech uh, bylo jasný, že každá tu hudbu jako vnímáme a cítíme úplně jako jinak. Já jsem strašně toužila hrát s kapelou a zkusit si opravdu, jako jaký to je, nehrát jenom na half playback nebo na playback, ale opravdu, jaký to je, když máš prostě za jako ten velký sound. To mě jako strašně zajímalo. A v té době jsem mankáče strašně obdivovala. A podařilo se mě s nimi setkat, že oni nám křtili i vlastně druhou desku, e, což byla deska sedmkrát. A já jsem tomu úplně jako propadla, já jsem měla tuhle touhu. Když to ty holky měly touhy, si myslím jiný. A vlastně první, kdo z toho vystoupil, byla Teresa Kerdlová, A pak bylo na mě, jestli já v tom budu pokračovat, a já jsem věděla, že to prostě nechci že chci studovat a že se chci poohlížet prostě po nějaký kapele, se kterou bych si občas mohla jako zaspívat. A tak se prostě stalo, že se to v dubnu 2005 vlastně úplně celý rozpadlo. Myslím si, že spoustu lidí mě to mělo i jako zazlí, že vlastně kdybych já tenkrát to nezlodila a vzali jsme nějakou novou dívku, tak vlastně by to třeba ještě mohlo, by jsme mohli natočit ještě jednu desku a mohlo by to jako nějakou dobu fungovat. Ale já jsem prostě cítila, že, že chci jako jinam. Viděli jste se s holkama někdy, nebo měli jste třeba ještě nějaký setkání, aspoň jeden koncert, jednu písničku někde? Ale to, cítila, jsme, že... to jsme neměli, vím, že jako ty snahy tam o to byly. Uh, jako udělat comeback, ale já si myslím, že prostě dvakrát do té že řeky nevstoupíš. Takže pro mě je to zavřený a mm, viděli jsme se určitě jako mimo to, ale na jevišti jsme se vlastně společně nepotkali. Ty jsi potom hned dva roky poté vydala svoji první solovku Small Monstrosities, kterou ti produkoval Roman Holí, dneska tvůj kapelník vlastně. Jak s tím Romanem trošku z na uh, nakousla? Jak jste se uh, tehdy setkali a z čí strany ta spolupráce vlastně vzešla? No, uh, to setkání, když vlastně nám on s Matějem křtili desku, to setkání tenkrát iniciovala Helena Zeťová, která se s ním znala. Roman totiž je, jak on je jako entuziasta takový, on jako strašně hledá mezi mladší generací šikovný lidi, snaží se je oslovovat, zkouší je zapojit do nějaké svojí práce, což vlastně dělá i dodnes a tenkrát narazil na Helenu, samozřejmě Helena se svým chraplákem, prostě i s tou jako velmi nečeskou jako barvou hlasů ho strašně zajímala, navíc prostě blondětá, nádherná baba. <kly> Takže tenkrát jí, myslím, zkoušel do nějakých, do, na, na nějaké písničky a Helena se ho tenkrát zeptala, prostě jako ty máš velkou faninku mezi náma, je to prostě Tereza Černochová a Určitě, kdyby s nám přišel po desku, tak ta bude jako úplně šťastná, jak blechá. On řeknu no jasně, mně se to líbí, to, co děláte, prostě vy asi evidentně jako normálně slyšíte, prostě máte zajímavý, zajímavý vokály, jako asi vás to baví, tak jako proč ne? A tam já jsem vlastně na tom křtu mu jako vyznala e, i vlastně Matějovi, jak je strašně moc jako v obdivuju a že mám někdy pocit, jako kdyby oni seděli uvnitř mý hlavy a mýho těla a jenom vlastně skládali jako písničky přesně na těch strunách, který jako pro mě rezonují úplně co jako nejliběji. No a oni mi občas napsali, sedíme tady někde v mlínské kavárně na kampě, já jsem bydlela na kampě, ty tam bydlím zase, přijď za náma na pivo a tak jsme se spolu začali scházet, scházet. Já jsem pak začala hostovat s g Point Hunters. Což je Romanovou a Matějevou skupení taková a hausová sra, srandička. Party shit. Party shit, přesně tak. A vlastně jsme potom, um, já jsem se ho ptala, jestli by mi nenatočil třeba, já nevím, 4 pět nějakých základů, že mě občas někdo oslovil jako ještě si pamatujícího nebo pamatující členku Black Milk na nějaký, nějakou oslavu narozenin. já jsem prostě nechtěla zpívat nějaký karaoke stažený, prostě někdy z internetu, tak jsem ho prosila, jestli by mi neudělal pět nějakých jako do, dobrých pecek, samozřejmě kavrů, a on mi tenkrát se zeptal, a nechceš to rovnou udělat celou desku, I to je to jako škoda si udělat pět věcí. No a tak jsme spojili síly a udělali jsme první desku, no. Tam vlastně byly písničky od Wendy and Lisa, Pointer Sisters, byly tam vlastně Flojdi taky, že jo? Crying Song, písnička, mm -hmm. co si naspívala se svým tátou tehdy. No, to byla poslední píseň. Uh, jak napadlo vás udělat ten duet vlastně? No, um, takhle, já vlastně v tu dobu, kdy jsem se s těma klukama z Mankáčů začala setkávat, tak uh, jsem um, takzvaně opustila své omily mládí, takový ty hudební omily mládí. Začala jsem poslouchat úplně jinou muziku, protože oni mě nabízeli strašně moc té hudby. Ať prostě jako poznám i taky něco jiného, než je prostě komerční Rhythm and Blues nebo prostě komerční hip-hop. A ať jdu jako víc do historie. Takže já jsem vlastně začala poslouchat úplně jiné věci. Setkala jsem se poprvé s Pink Floyd, s těma deskama, úplně jsem o on, ně měla. Ukázali mi Wendy a Lisu, který jsou pro mě prostě strašně jako blízký. No a když jsme vybírali cover verze, protože jsme nechtěli, aby to byly covery prostě naprosto prvoplánový, ale trošku jiný a ukázali jsme i taky pár posluchačům, který si mě pamatujou, že prostě existuje ještě taky jiná hudba, tak mezi tím právě bylo Crying Song a Romana tenkrát napadlo, jestli by jsme to nenaspívali s tátou, protože myslím, že v té době, když jsme to u něho v Sušici točili, tak táta se tam tak jako ochomejtal a jako vlastně paradoxní na tom je, nebo to nejsmutnější je na tom to, že se to jmenuje Crying Song a ten táta prostě vlastně půl roku na to umřel. No. Ty jsi potom natočila druhou desku, škrábání se jmenovala. Škrábnutí. Škrábnutí, škrábnutí promiň. Ne, škrábání, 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 promiň, je, promiň, Ano, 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 jistě. Škrábnutí. a je to taky odkaz vlastně, je to, promiň, promiň. A je, to, a je to taky vlastně odkaz na název písně desky tvého táty. Uh, tam ale už byla čeština a ty jsi tam napsala i tři písničky, jsi tam vlastně spolu, napsa, spolu, spolu napsala. Píšeš dál? Píšu, o, píšu, <laughs> nepíšu tuškou. Snažím se tvořit, no tak teď jsem se jako vlastně, nebo teď před asi třema, čtyřma, před třema rokama jsem se osmělila, vlastně jsem se úplně osamostatnila, pořídila jsem si eh, takový jako jednoduchý equipment, abych mohla natáčet a eh, půjčuju si od Romana na Sintiáky. Uh, furt někomu volám a někoho ukecávám, aby mi natočil dobrou basu nebo aby mi udělal nějaký dobrý bubenický programming. A dělám si, kutám si prostě na svých vlastních věcech. Jsem asi jako pořád vlastně v melancholii, nějak mi to je prostě vlastní, což se vlastně nepotkává s těma mankáčema, který jsou zase hodně takový, jako, kde, kde, jak to říct, no, kde jsem taková jako, asi spíš jako dračice vlastně ale vlastně ten můj vnitřní svět, který bych já, nebo který já popisuju v těch svých písních, je spíš melancholický a píšu v češtině, protože si myslím, že to je mi jako víc vlastní, že je to můj, můj natyrel. A hrozně mě to baví a myslím si, že to asi moc dlouho nevydržím a asi to spatří světlo světa pro veřejnost. No. Ta deska byla teda zpívaná v češtině a vlastně bylo to docela daleko k tomu modrej dým, k tomu rádiovýmu popu, byl to takový lounge, jazz, trošku psychedelie. Mm. Skoro mi přišlo, že až vlastně jako nemáš chuť udělat další velký rádiový hit z té desky. Bylo to tak? Nebo? Mm, máš naprostou pravdu, já se v tom prostě necítím pevná v kramflecích, to, to není můj svět. Já jsem po té desce, jsem hrála, oslovila jsem nějaký muzikanty, kluky, který mám strašně ráda, spoj slepila jsem je dohromady, začali jsme jezdit nějaký koncerty, povedla se Praha, Brno, to je vždycky taková jako stálice, kdy e, ty lidi ti tam přijdou. A vlastně pak přišlo hrozný zklamání, protože ty další hraní byly opravdu jako na návštěvnost strašně ubohý. A já jsem vlastně zažila jako tím velký zklamání. A nevěděla jsem, co vlastně budu dělat, protože jsem v té době měla malý miminko, měla jsem tři čtvrtě roční lauru, byla jsem prostě matka samoživitelka a nevěděla jsem vůbec prostě, proč se to jako nestalo, proč, proč prostě jako to ne, nezaujalo víc lidí, protože jsem bytostně přesvědčená o tom, že ta hudba je velmi kvalitní. A v tu chvilku jsem narazila na tu realitu, že prostě kvalita není ještě záruka toho, že to někoho prostě bude jako zajímat. Začala jsem se scházet s hodně lidma, který se pohybovali kolem lidí, který už jako v rádiu začali být jako známí a vlastně díky tomu začali jezdit festivaly a hrály se jejich rádiové hity, takže jsem se sešla třeba s Bárou Falgavou, která udělala Tomáše Kluse, s Martinou Tumovou, která dělá Michala Hrůzu, i s, s, s Martinem Červinkou z Universalu, který vlastně dělal Black Milk. Ale už měl vlastně Singleton a dělal s Martinem Ledvinou. A uh, já jsem se jich všech ptala, jako, proč mi to prostě nejde? Proč, jako v čem je ten problém? A všichni mi do jednoho řekli: Teres, pokud nezměníš producenta, pokud prostě neuděláš velký kompromis a nezměníš tu hudbu, kterou vlastně děláš, tak prostě se ti nikdy rádiový hit nepodaří udělat a nepřitáhneš prostě tolik lidí. A nebo budeš muset jako fakt posečkat, mít asi jinou práci a budeš prostě dotovat a lepit svý projekty, které budou čistě jenom tvoje, tvoje výpověď. Ale prostě bude to trvat třeba dalších deset let. A já jsem tenkrát jim říkala, ale já, já nemůžu udělat kompromis. Já se strašně omlouvám, ale mně se prostě ty věci v rádiu nelíbí jako i přesto, že to dělají mý kolegové, někteří z nich jsou opravdu kamarádi, si troufám tvrdit, tak já se s tím nestotožňuji, já prostě to tak necítím, přece mi nemůžete, já se nemůžu do ničeho nutit. A oni mi řekli, tak asi právě proto si budeš muset vybrat cestu číslo dvě a to je to, že ty lidi budeš oslovovat a nabalovat strašně dlouhou, dlouhou dobu a bude to fakt dlouhá cesta. Záleží samozřejmě jak je vždycky na šestí, že jo, pochopitelně, ale, já nemám. ale, ale. <laughs> <laughs> I když to není pravda, protože v tom největším vlastně srabu tohohle, z toho, kde já jsem vlastně se zmítala, rozhodovala jsem se teda, že já si s tou hudbou přestanu, a že prostě nebudu zpívat, tak prostě zazvonil telefon a tam se ozvali mankáči a řekli, chceš s náma jet celý léto a třetinu hraní vlastně po celý rok. Toně prostě to chce okleštit tak chce se věnovat sama sobě jako solová zpěvačka, takže to bylo, to bylo to štěstí. Tam směřoval můj další dotaz, protože ty jsi s nima začala hrát vlastně někdy na konci, snad roku 2015, 2016 v březnu, hmm. jsem tě viděl v těch Mariánkách, to byl vlastně první koncert, co jsem teda já viděl hmm. tebe v sestavě. Jak to teda bylo? Vlastně zavolali ti a nastoupila jsi okamžitě, byl tam nějaký konkurs, nebo vlastně bylo, řekla si hned, že do toho jdeš? v občas, protože samozřejmě taky ještě jsme matky v obě dvě, tak Toně, když čekala druhý dítě, tak já jsem vlastně nastoupila do mankáčů místo ní asi na dva měsíce. Což bylo 2008, myslím, podzim, nepletuli se. A uh, takže já jsem ten repertoár jako vlastně tak nějak jsem na to byla zvyklá. Navíc kluci prostě neskoušejí před hraním, takže já jsem do toho vlítla absolutně jako... Jela jsem asi na pár koncertů se podívat, normálně s, tušičkou, s tuštičkou, s papírkem, dělala jsem si poznámky kvůli formám, kde se co mění, prostě, kde se co zkracuje, jestli je tam čtyři nebo osm, co to ně zpívá za hlas. No, já jsem si udělala prostě elaborátek, ten jsem se naučila a pak jsem vlastně s nima hrála jako celý léto, tak si to jako sedalo samozřejmě, chvilku mi to trvalo, než jsem zjistila, co se jako děje. Ale myslím si, že vlastně jsem do toho zaplula jako velmi rychle. A konkurs žádný nebyl, oni věděli, že já prostě tu kapelu bytostně jako zbožňuju a, a věděli, že prostě já zase ty věci zpívám jinakým způsobem. Toňa je alt, což je nejnižší pro neznalce, pro... je to nejnižší ženský hlas. hlas. Já jsem meco soprán, soprán, tudíž já jsem všechny ty věci, co zpívala ona, posazovala o oktávu vejš. Což zase je jako zajímavý v tom, že vlastně tam začneš trošku ječet jak píchlý prase a ono to jako začne víc prolejzat a ty věci dostanou ještě takový jako možná trochu víc jako by funkovej nádech po vzoru těch zpěvaček, jako je Rosie Gaines, Jocelyn Brown, prostě a to, to se klukům strašně líbilo. Takže si myslím, že to tam tak jako vzniklo velice jako rychle a spontánně. Řekli, jes, tohle to je ono, touhletou cestou jdi. No a musela jsi no. si to nějak třeba přetransponovat, protože Al, že ona je spíš na Simon, ty jsi spíš Magdalena Kožená vlastně s tím rozsahem, což vlastně jsou ty světy takhle jako protichudný. Co to znamená pro tu zpěvačku, že musí zpívat ty party takhle odlišné zpěvačky? No právě, že to znamená to, že si to všechno posadíš o oktávu vejš, což je vlastně velmi easy. A pak jsou samozřejmě věci, které zpívat prostě nemůžeš. Jestli jsme transponovali jenom jednou, jednu jedinou věc, což byla zrovna Tonina Solová píseň, kterou já jsem si zkoušela zaspívat. John, John Holmes was my platonic lover tak vlastně uh, tam jsme transponovali ale jinak vlastně jsme nedělali vůbec žádné úpravy a vlastně to, co jako bylo naprosto neschůdný, tak jsme buď to vyřadili, anebo se prostě toho zhostil Matěj. Oni mají obrovskou výhodu v tom, že neměli jednu, dvě desky, ale že už tenkrát prostě v roce 2015 těch desek měli sedm, že? což je prostě super. Tam můžeš jako vybírat a kombinovat, co bude fungovat pro mě, co se hodí i na lidi. Takže v tomto vlastně bylo velice komfortní. No. Vy jste natočili uh, 2018 disku Bad Times for Gentlemen, to byla vlastně první diska, na které se zpívala. Uh, nicméně v loni jste vydali tu zatím poslední Freedom on Sale, kde si dostala, myslím, že víc prostoru, než dostala Toně na kterékoliv desce Monkey má Business. Mám ten pocit? Mm. No hele, já si myslím, že je to tak, že prostě pokud jako furt se budeš jako vokolo vochomejtat a furt budeš jako do těch kluků žduchat a říkat, halo, já jsem tady taky, tak tím víc prostoru jako dostaneš. A myslím si, že uh, i taky to ne, jak vlastně byla maminka už, že prostě kojila, nebo byla těhotná, nebo prostě rodila, nebo zase kojila. Měla doma dva malí kluky, tak prostě to jako u kluků je to tak, nebo hlavně u Romíka je to prostě tak, že když ti jako volá a říká já bych potřeboval něco natočit, tak vlastně už ti tím jako říká, hele už teď jako je pozdě, já bych to potřeboval vlastně jako hned. A buď to jako ty na to máš čas, taj, a má, má, máš, na, máš prostě ten prostor, anebo jako ne. Ale uh, já ti na to vlastně to se musí zeptat jako jeho, proč se to tak stalo. Já prostě jsem byla jako zúčastněná a Jenom jsem všem řekla, že prostě bych byla ráda. Pokud teda jsem člen, že bych byla ráda absolutně jako u všeho. Pokud ne fyzicky, tak bych o tom byla velice ráda informovaná a že se jim budu snažit maximálně pomoct, protože mě jako tyhle ty tvůrčí věci nebo organizační věci strašně baví. A myslím si, že oni mě vzali za slovo jak asi možná proto jsem toho prostoru tam dostala tolik, nebo třeba jenom možná, protože prostě se jim líbí, jak zpívám, to by jaké bylo hezký. <laughs> Lidi obvykle nemají uh, moc rádi změny ve svých oblíbených kapelách, nicméně mám pocit, že tvoje přijetí v Monkey Business bylo fanouškama přijato dost freneticky, jak bych řekl, nadšeně. Překvapila tě, aspoň já jsem to tak vnímal, uh, překvapila tě nějaká reakce, ať už vlastně v dobrém nebo negativním slova smyslu? Heleť, um, já jsem jako, já jsem velmi tichá v, tě, v těchto, těch, jako mě, nikde se moc jako, nechlubím, já jsem strašně ráda, že to tak nějak jako klaplo. Uh, občas se ozve někdo, kdo prostě řekne, ať se nezlobím, ale že prostě jeho manky business už nezajímají, když tam není Toňa. I to se prostě stane. Já to naprosto respektuju. Je mi to líto, jenom vždycky na to odvětím. Pokud tu kapelu jako fakt milujete a milujete i celou tu jejich filozofii, kterou vlastně oni mají, i texty a to, tak prostě jako jiný ženský, jako věm, přeci přežijete. A když mi na to někdo odvětí ne, tak prostě nemá smysl toho, toho člověka jako nutit. E, myslím si asi, že to jako hodně prostě lidi tak nějak jako strhává. No já jsem takový prostě poděs, takový jako pošuk. Prostě já se dostávám na tom jevišti e, za normálních okolností, pokud se hraje před lidma prostě jako až do takového tranzu. Myslím si, že s Matějem to máme společný tohle. Uh, jako říká se tomu asi jako lose yourself, prostě absolutně, že to jako všechno, je se úplně prostě tu slupku jako okrájíš, jako na tu absolutní dřeň a tam se jako něco stane. A jestli ty lidi to ze mě poznají a jestli to prostě cítí, tak asi ta odezva proto je jako taková. Já si tak jako jenom pokorně říkám, děkuji, děkuji, děkuji. To je prostě jo, já prostě říkám, ale já jsem prostě perfektní, já, já nejsem taková to, mě tohle to prostě není jako vlastní. Myslím si, že Toňa byla strašně opatrná s tím odchodem. Asi za normálních okolností by to zařízla jako možná dřív, ale ona si potřebovala být jistá, že to se mnou nějakým způsobem prostě funguje a že nenechá ty kluky úplně prostě jako v, totálně na holičkách. A když tohle to zjistila, že jsme občas hráli vlastně i ve třech, že jsme hráli já, i Matí, přesně tak, Matí, Toně a já, a ona zjistila, že to nějakým způsobem funguje, tak vlastně jako s čistým štítem prostě mohla jako odejít. A uh, to si myslím, že takhle to prostě mělo být, a že je to takhle naprosto v pořádku a uh, i vlastně ona sama v těch rozhovorech, který udělala potom, se mě snažila dát ten favor toho, že řekla, uh, já prostě odcházím, Tereza není já, nikdy prostě nebude mnou a Tereza je prostě Tereza, taky prostě přijměte. decit. Já si pamatuju právě, když se znovu vrátím ještě k tomu koncertu v Mariánkách, kde jsem byl tehdy úplně náhodou na Pečaku a věděl jsem, že tam hrajete a ještě jsem říkal, musíme se jít podívat, protože jsem věděl, že hrajete, že, hrajete, že hraješ, zpíváš s nima mm -hmm. a nikdy jsem to nevěděl a říkal jsem zvědavý. Pamatuju si, že tehdy to bylo fakt jak utržený vlak, prostě jako, že to bylo <laughs> strašnou energii. jako Prostě jako, že to bylo fakt velký a docela, docela jsem čučel. Takže máš pocit, že ti lidi tě vlastně vzali díky tomu, díky té energie živých koncertů, že tě přijali? Asi jo, já prostě myslím si, že to tam hraje jako velkou roli, protože uh, já nejsem tak jako společensky exponovaná třeba je, jako je Matěj. Takže myslím si, že někdy ty lidi ani nevědí, jestli se jmenuju Petra Černochová nebo Tereza Černocká, což prostě je furt je jako pořád, jo. S tím se stýkám jako neustále. Ale pro ně je prostě důležitý, že jako tam něco zažijou, že to prostě takhle nějak jako na ně sahne, že to na ně dejchne, stejně tak asi jako na tebe a to je pro mě prostě dobře odvedená práce. Tak to prostě má být. Jako ty, ty, ty musíš udělat. Jo, tak když se tohle stane, tak je to prostě ta největší pochvala pro mě. Ty jsi říkala, že ti kolegové z branže radili dvě cesty, jednu nebo druhou. Tohle je vlastně třetí, dá se říct, že? O se kterou asi nikdo nepočítal. No, nepočítal, protože víceméně ty karty v těch mankáčích byly jasně jako rozdaný. Pamatuju si, že můj kamarád z Bině Kraušer, bubeník, velmi dobrý bubeník, mi říkal, Tare, já tě tam stejně jednou jako vidím. A já jsem mu pak říkala, ty, že bys byl prorokem, ty to prostě nikdo jako nemohl tušit, že tato ně řekne, hele, já prostě se chci věnovat jako sama sobě. A že oni prostě se na to nevykašlou a neřeknou si dobře, tak když to nějak prostě skončí, tak my budeme pokračovat prostě bez ženy, protože žena v kapele je jenom zlo, tak jak se říká. A uh, myslím, že si zahráli jeden koncert a po tom koncertě, jako sami. Jako sami? Jako sami. A hned mě po koncertě psali, že to prostě nejde. Že to tam chybí. A taky se podívej na českou scénu. Prostě tady skoro jako nejsou ženy v kapelách. Buď to, to, jsou jako ženský zpěvačky, který mají prostě svou kapelu. Ale jinak prostě tady nic takového není. Kdo tady je jako... Dobře jsou tady skyliny, e, máš tady jako midi, že jo? E, ale stejně furt ty holky tak jako koketujou noha ještě a tak jako koketujou s tím, že prostě nevíš, jestli to je jako jejich solový projekt, třeba u Midy, že už vlastně to tak trošku jako člověk se v tom ztrácí. Když to manky business jsou prostě ta kapela, kde jsou ty ksichty, které tam prostě jsou furt, jenom se vyměnil ten ženský ksicht prostě a to, tak si myslím, že vlastně to jako zůstane. Tam se nestane to, že bych já jako Tereza prostě přejímala tu kapelu jako svojí, jako jako na solovou dráhu a oni byli moje doprovodná kapela. To se tam prostě nikdy jako nestane. Jinak tvoje solová dráha, teda vlastně, která zatím čítá dvě alba, je tím pádem odsunuta na vedlejší kolej, nebo vlastně máš ještě nějaký plány? Takový? Ale já na to nemám nervy. Asi <hým> tak. E, a už vůbec ne teď v téhle letní tý době, která je poznamenaná, jako kdo tenhle ten nákladák nebo v ten prostě Vlak jako s uhlím vyveze na nějaký kopec, to jsem teda zvědavá, jak dlouho to bude trvat, protože v téhle tý covidové době tady prostě bude jako potom, teda kdy, kdy bude potom, jako bude tady obrovský kráter. Vznikne, nebo v, Zanikne spousta klubů, co, nebo už vlastně zaniká. Myslím si, že zanikne i spousta takových těch jako kapel, na který. Který jako měli našláplo, ale vlastně jako teprve nabalovali ty lidi a já do toho budu dělat nějakou solovou kariéru. No tak to jich byla úplnej blázen. Prostě. Já vím, že to nevydržím a že určitě uh, ty písničky, které si dělám, že je budu chtít uh, vydat. Jakou formou uh, to netuším. Myslím si, že to asi bude asi spíš pro jako nějaký fančmekry. Možná, že už mám trošku na balíno e, těch mankáčských fanoušků, který jako už vlastně zajímám i jako já. To se klidně může stát. Ale já jako nikam nepospíchám. Prostě mm, není jako důvod. Já bych tady ještě chvilku chtěla být, snad jako neumřu. Tak prostě mám čas. Mám čas, mám spoustu času. Snad. Říkala si, že jsi studovala Českou zemědělskou univerzitu, ty jsi tam vystudovala titul, teda inženýra v, v oboru rep reproduční biotechnologie. Bio no. Co to je? No, tak když chceš mít prostě stádo a chceš, aby to stádo bylo větší, tak ho musíš nějakým způsobem jako z, teda zvětšit a musíš to nějak manažovat celý. Takže v, jak někdo manipuluje prostě ze svojí firmou a nebo s kapelou, nebo to tak prostě máš nějaký managing jako tenhle ten a dohlížíš na kvalitní inseminaci a na kvalitní oplodňování a kvalitní potomstvo. Takže to je vlastně můj obor. Věnuješ se mu prakticky? Nevěnuju se mu prakticky, ale paradoxně teď konc v, v tom v té covidové době, kdy se prostě nehraje, mně strašně pomohla moje vlastně láska a vášeň, což jsou koně. Takže jsem na brigádě ve stáji a dělám prostě tu, tu, těžkou jako fyzickou rubařinu, tu, tu těžkou práci okolo těch zvířat a jsem za to strašně vděčná, že tu příležitost mám, protože nevím, co bych dělala. Já ti moc děkuji, že jsi udělala čas na rozhovor, měj se hezky. Aha. Já ti taky děkuji, Pavle, ahoj. Jestli se vám pořád on -air líbí, dejte like a odebírejte youtube kanál kitari.cz.